Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu se podíváme na nůž z limitované edice Anthropoid, kterou vyrobil Honza Novák. Ta edice proběhla už před 4-5 let, bych řekl, že byla ta úplně první série kudel na motivy nebo jako hold operaci Anthropoid. Pokud se chcete podívat na nože od Honzy Nováka, mrkněte spíš na Hannes Knives, když zadáte na Facebooku, jede vám jeho stránka, kde se můžete podívat na jeho nože, na jeho výrobky, na jeho produkty. Dělá víceméně zavírací nože, takový spíš specialitky, hezky zpracovan a hezky designově popasovan. Tenhle ten nůž, to znamená operace Anthropoid, je úplně designově obyčejný, hezky zpracovaný, čepel AK5, není tady žádná pojistka, je tady jenom silný pero, aby se nezavíral. Je to velikostí malej nožík, funkční, dá se samozřejmě používat, já ho nějaký čas i používal, ale spíš jsem si ho nechával na takový ty lepší příležitosti, zakrojit špiček a tak. Ten nůž je vyrobený z AK5. Jsou tady střenky z leteckého hliníku a je tady potom nápis Anthropoid. Honza k tomu dával ještě svoji nášivku, dával k tomu nášivku Anthropoid a ještě dělal takovou limitku skleniček. No to asi nebude vidět. Z jedné strany je Anthropoid, já jsem si vybral Kubiše, tady teda mistr Jan Kubiš a tady je logo výsadkových jednotek, který vidíte i tady na bundě, a český lev. Já jsem si tenhle ten nůž pořídil před pár lety z takového prostě nadšení. Nějaký čas, jak říkám, jsem ho nosil, bylo mi ho líto použít, takže víceméně tady ve vitríně mezi dalšíma věcma, které jsou spojeny s výsadkovými jednotkami, s Anthropoidem, a nejenom s ním, ale prostě i všechno, co se týká armády, tak mám tady ve vitrínce. Takže byl na takovém čestném místě, nebo stále ještě je. Každopádně, já teďka přemístím kameru, abyste se mohli podívat na detaily toho nože, ale líp to uvidíte asi vzadu ve videu. Takže tady nášivka od mistra Hannese. On má rád takovýhle blbinky, takže k noži dostanete různý příslušenství podle toho, jakou má zrovna náladu. Má trička, nášivky, samolepky. K Anthropoidu byla i nášivka Anthropoid. A samotná kudla je potom tady, on to asi bude lesknout. Ale vzadu uvidíte na fotkách celkem silná čepel. Plochý výbrus zakončený fazetkou. Je to celkem řezivá kudla, ale asi to nikdo nebude používat úplně na denní používání, ale ten nůž vydrží, je to 100% prostě kudla pevná. Mám ještě jednu od Hannese, kterou teda používám víc, protože se dřevem je taková, dalo by se říct, obyčejnější. Každopádně já jsem se rozhodl natočit tohle video proto, protože často jsem různě na fotkách na Instagramu, na Facebooku měl tuhletu kudlu při různých příležitostech, většinou na příležitosti operace Anthropoid. A spousta lidí se mi ptalo, odkazoval jsem na Hannese. A vlastně mi došlo, že tu kudlu mám relativně dlouho a že jsem na to nenatočil žádný video, což je škoda, protože ten nůž je pěkný, připomínka pěkná. A já hodím ještě, stáhnu fotky, co měl Hannes na výstavě, takovou bednu od nábojů, kde byly ty nože pěkně uloženy a kde to pěkně prezentoval. No a tím doplním tohleto video. Takže nůž jako připomínka činu borců, výsadkářů v protektorátu, kteří zemřeli s heslem na rtech, nikdy se nevzdáme. Toť vše. Sejdeme se v Reslovce. Čau.